Takže to jsem dělím na Facebooku sobě. Doufám, že takže na osobě. Takže já myslím, ale to je zkusit. A to je spoří. Já mi paříš. A seut. This is the time. There's a mimic skate guy. Skate music. Good music from this party of craft movie or craft action. Is it really nice this one? Takže uvidíme se ještě a zatím čus. Tomorrow is so